Tohle písničko, když se s vámi chtěla vyloučit. Moc děkuji, že jste vydrželi tady se mnou, přestože jsem taková nakřátla. A tohle písničku jsem zpívala před nějakým 25 rokama asi poprvé. Vždycky jsem v ní cítila obrovskou hodu a právě tady obecně jen děkovala, tak v podstatě ta písnička vyloučila všechno, co vám tím říká. Tak to docela dobře hodila. Která tam hraje a také
babička v pohodě.